Posloucháte dopolední radiožurnál. Mým hostem je ředitel a zakladatel organizace Děti v akci Ladislav Samek. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. O dětech v akci je teď poslední dobou hodně slyšet v souvislosti s tím, jaké těžkosti mají dětské domovy, ale vy jste tu organizaci založil už dávno, v kolika letech? Tak tu organizaci jsem v podstatě založil hnedka po tom, co jsem odešel z dětského domova, protože ten nápad už se zrodil, když jsem byl v posledním dětském domově. A organizace funguje, řekl bych, teď přes 2 roky v podstatě. No. A teď se teda poslední, řekl bych, 4 roku dostává tak nějak jakoby víc na povědomí těch lidí. Takže se v současné době v podstatě nezastavíte. Jaké to je zakládat v 18 letech hned po odchodu z dětského domova takovouhle v úvozovkách instituci dobročinu? No, je to neskutečný záhul, co se týče hlavně těch administrativních úkonů, protože ta byrokracie s tím byla opravdu šílená a nebejt našich skvělých jako odborníků a právníků a všech těchhle těch lidí, tak bychom to asi ani nedokázali. Hlavně, co bylo asi nejtěžší, bylo to, že všichni mě tam furt jakoby vyčítali ten věk a že v 18 chceš tohle, běž dělat něco rozumného, tohle nemá smysl. Takže i jako takový ty zpětný vazby, což mě překvapilo, že i z některých dětských domovů takový byl, že prostě některé lidi z dětských domovů mi to jako vyloženě nepřáli a bylo jim to teď úplně takový jako proti srsti. Ale proč? Teď se snažíte pomoct zrovna jim? No proč? No tak protože ono ne všechno v dětských domovech je úplně správně a myslím si, že jsem v tomhle ohledu jeden z mála, který odešel a říká i ty špatné věci nahlas otevřeně. A samozřejmě některým se to nelíbí, protože se to pak nějakým způsobem třeba i řeší a dojde na to, jak to je. Takže ono, já jsem zažil v dětském domově třeba od jako několik tet nebo strejdů, který vlastně i nás jako děcka nějakým způsobem jako snižovali a sráželi tím, že nám říkali, važte si toho, co tady pro vás děláme, protože my jsme ti, kteří suplujou vaši mámu a tátu, kteří se na vás vybodli a kteří jsou na ulici. Takový jako věci, které si myslím, že by říkat rozhodně neměli. Takže teď v podstatě od těchto lidí to chápu, že jim to teď vlastně vadí, že člověk, který ho tam měli a posílili ho někam, tak když za x let vlastně něco takového udělá, tak jim to asi nepříjemný. No. Hostem dopoledního radiožurnálu je dneska ředitel a zakladatel organizace Děti v akci Ladislav Samek. O dětech v akci jste možná už slyšeli, protože se snaží dostat nejenom počítače a potřebné věci v současné koronavirové krizi do dětských domovů. Jak moc je to ještě aktuální teď, když to vypadá, že dojde k rozvolňování a že se děti pomaloučku možná vrátí do školy? No, děti se do škol vrátí. Já jsem na jednu stranu rád, že i ten koronavirus nějakým způsobem přišel, protože se podařilo v podstatě poukázat na problémy, které nevznikly díky koronaviru, ale na problémy, které jsou tady dlouhodobě, a to konkrétně vlastně ten nedostatek té techniky je dlouhodobý problém a zase je to přístupu těch ředitelů a obecně si myslím, že nejvíc v dětském domově opravdu dělá ředitel a vedení, protože znám dětský domovy, kde to jde, kde to technické vybavení opravdu mají, a to díky skvělé iniciativě ředitelů, který dělají věci navíc a dotahují věci a jde jim opravdu o to, aby ty děcka měly všechno. A pak jsou dětský domovy, co jsem zažil já osobně, že jsme opravdu byli 8 dětí na jeden počítač, což je opravdu jako poměrně dost špatný. Takže v podstatě my jsme teďka ve fázi, kdy se nám bohu díky i vlastně tomu mému výstupu v Události komentáře ozvalo 100 lidí za teďka ty poslední 2-3 dny a nabízejí nám různé druhy pomoci. Takže já doufám, že se nám podaří vybavit ty dětské domovy, které nás oslovily, a pak už samozřejmě se to bude, doufám, vracet do reálu, ale i tak ta situace v dětských domovech si myslím, že je teď pořád hodně složitá. No. Je to asi velmi náročné, když ta teta v uvozovkách má 8 dětí, kterým musí suplovat tu školní výuku. Každé dítě je jinak staré, má úplně jiné podmínky přístupu a k tomu všemu má jeden počítač. Když bych já teď našla ještě, vy jste říkal, ozvali se po Událostech komentářích 100 lidí, když bych já teď ještě našla počítač, který je funkční, je i docela rychlý a mohl by být k něčemu, bude vám k něčemu, když se obrátím ještě stále na Děti v akci? Určitě, určitě. Tak my máme
řekl bych, skoro 150 dětských domovů v České republice. A pak tady máme ještě další zařízení, jako jsou zdvobky, což jsou vlastně zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. Pak tady máme ještě diagnostické ústavy, pak tady jsou výchovné ústavy. Takže ten počet dětí v ústavních zařízeních je opravdu poměrně dost vysoký. Takže si myslím, že zrovna téhle techniky tam není nikdy dost. A máme taky dětský domovy, kde už jsou vysokoškoláci, který bydlí sami vlastně samostatně v bytech studentských, které vlastně podporují ty ústavy, pro který je taky vlastně ten notebook nedílnou součástí k tomu kvalitnějšímu vzdělávání. Takže myslím si, že tady tyhle techniky v těch dětských domovech nikdy obecně asi nebude dost a proto jsme se to rozhodli teďka takhle vlastně pojmout. No. A s čím vším se ještě můžou lidé přidat? Já vím, že ta výzva byla daleko širší než jenom výpočetní technika. S čím vším? Tak samozřejmě je tam ta výzva i k tomu, aby, nebo je tam vlastně transparentní účet, na který lidi můžou přispívat libovolnou částku. Pak je tam vlastně ještě výzva, co se týče vlastně věcí, jako jsou výkresy, školní potřeby, pastelky, fixy a tyhle věci. Za prvý tak, aby děcka mohly dělat věci do školy. A pak je tam ještě výzva vlastně na ty volnočasové věci, tak aby děcka mohly vlastně nějakým způsobem trávit ten volný čas trošku smysluplně. Takže teď třeba máme v plánu do nějakých dětských domovů, pokud se to podaří finančně, zabezpečit trampolíny pro děcka, pak nějaký odrážedla, kola. Dneska jsem domlouval s paní zástupkyní v dětském domově v Nový Vsi u Chotěboře hračky na pískoviště. Je to všude jakoby individuální a zase v tomhle tom chci připomenout, nebo nesmí se zapomenout na ty děti mimoškolní, protože v těch dětských domovech je řada dětí, které ještě nechodí do školy a na ty se tak trošku bych řekl taky zapomíná, protože teď jasně všichni počítače, škola, tohle to, ale právě proto se snažíme teďka obvolávat ty dětské domovy a ptát se, kolik máte dětí, které do školy nechodí, co by potřebovali. Takže dneska jsem se třeba dozvěděl, že by potřebovali hračky na pískoviště a nějaké věci odrážedla, takže je to různý. Ty děti v těch dětských domovech, jsou to vaši bratři a sestry? Můžu to tak brát? Tak, tyjo, to je asi... Omlouvám se za osobní otázku. Ne, tak je to trošku silnější. Asi já jsem na tohle dost takový, když to řeknu jako háklivě, že třeba mě vadí, když mě kamarádi říkají jako brácho. Ale jsou to pro mě prostě jako fajn človíčci, kamarádi, vzhledem k tomu, že znám osobně, řekl bych, jako stovky těch dětí, vzhledem k tomu, že jsem vlastně odmala vyrůstal v těch dětských domech a v podstatě 18 let jsem si vlastně procházel tou ústavní péči a tou náhradní rodinnou péči, tak jsem těch dětí poznal poměrně hodně a pro mě to jsou děcka, které mě inspirují k tomu, co v podstatě dělám a je to pro mě asi smysl toho všeho, co dělám, protože si myslím, že potřeba nějakým způsobem vnímat potřeby druhých okolo sebe a nezapomínat na ty, kteří tu pomoc nějakým způsobem potřebují, protože ono nikdy nevíme, kdo z nás tu pomoc bude potřebovat taky, takže asi tak. No. V kolika letech jste se rozhodl, že budete dělat to, co děláte? Teď je vám 20. Teď je mi 20, no. Rozhodl jsem se, nebo nakoplo mě to tak nějak asi ve 14 nebo v 15 letech, když jsem přišel, nebo byl jsem v jednom dětském domově. A v podstatě tam, když jsme přišli jako děti, tak každému řekli, že si mají zvolit, jakoby, jestli chcou chodit na fotbal nebo na tanec a tak. A já jsem na to měl asi 14 dní, měl jsem to dotáhnout se svým klíčovým pracovníkem. A my jsme v té beslanské rodině byli vedeni k víře a jakoby k náboženství a tak. A i když přesto všechno, co se stalo, tak člověk ztrácel jakoby, tu představu tak nějak o tom všem. Ale ta víra mě tak nějakým způsobem pořád tak trošku jakoby vedla. A já jsem vlastně na Vánoce, když jsem zůstal, že jsem zůstal sám na Vánoce v dětském domově, tak to musím říct, že bych... Jako úplně sám? Úplně sám. A musím říct, že bych to teda nikomu nepřál, protože to není nic úplně jako hezkýho. Ale já jsem si teda vybral, že teda půjdu na půlnoční do kostela. A já jsem šel do toho kostela a tam ty lidi se tak jako na mě jako potom hodně obraceli a všichni se jako ptali, kde máš rodiče nebo kde se tady vzdála, prostě se tak jako strašně starostlivě ptali. A došlo to tak, že jsem vlastně byl v tom kostele poprvé, pak po druhý, po třetí a musím říct, že tam vlastně v té farnosti se mě strašně milé ty lidi ujali, začali mě brát na své akce, letní tábory mi vykomunikovali. No a potom to začalo, to bylo přes dobrovolnický centrum, kam jsem začal docházet jako dobrovolník, takže já se vlastně ve 14. začal chodit
vlastně dobrovolniči do azylového domu pro matky s dětmi a pro takovou sociální službu pro znevýhodněné děti, kterým jsme vlastně vytvářeli společně s studentkama z gymnázia volnočasový program a pobytový akce víkendový. A pak přišlo ocenění v roce 2015 od Pardubického kraje za přínos pro děti a seniory, protože jsem ještě vlastně docházel za jednou babičkou, která byla v kostele, ale byla jakoby v domě sociální služby po pomoci, a takže jsem si po škole za ní chodil s ní prostě zahrát Člověče nezlob se a povykládat si s ní o životě a tak. A to mě nakoplo pak, protože mě to za první to bavilo, naplňovalo, za druhý jsem měl pocit, že ono ten čas člověk fakt může využít smysluplně, a já jsem byl vždycky v tom dětském domě tak trochu jiný dítě, jako v hodně ohledech, takže jsem pak v tomhle jakoby shledal tu nějakou jako nějaký ten smysl, no. Já se tady dívám na hrozně hodného kluka, odpusťte mi to, jo. A říkám si, takovýhle kluk musel v těch dětských zařízeních, když jich vystřídal tolik, dostat asi taky pěkně zabrat ve smyslu šikany a spousty jiných věcí. Jak jste to ustál? No, má si dítě v nějaké ústavní péči? Samozřejmě asi se to liší domov od domova, ale má si jít kam stěžovat? No, to je myslím si jako obrovský problém, na který se snažím i poukazovat, protože vlastně nebylo zařízení ústavní, kde bych se s tím nesetkal. A je to strašně složitá věc, protože třeba konkrétně v té mý situaci, kdy to bylo tak, že vlastně rodiče nebyli vlastní vůbec a na ty náhradní jsem tak nějak úplně už potom postupem časem, ne že zapomněl, ale spíš jsem chtěl zapomenout, tak v podstatě ten člověk opravdu pak nemá reálně vůbec nikoho. A pro mě vždycky strašně nejtěžší byl právě ten pocit bezmoci, kdy člověk ví, že se děje vlastně něco špatně, ale v podstatě to nemůže nějakým způsobem řešit vůbec. Takže je to strašně složitý a já doufám, že se postupem času nějakým způsobem i tato situace v těch ústavních zařízeních podaří vyřešit, protože jsou samozřejmě ústavy a dětské domovy, kde mají psychologa, etopeda. Ale řekl bych, že ne všechny děti mají za prvý tu důvěru v ty lidi a za druhý tu potřebu. Protože třeba nevnímají toho člověka jako osobně blízkého. To si myslím, že je strašně velký úkol všech lidí v těch ústavních zařízeních, aby nějakým způsobem se snažili na tom, aby odbourali ty propasti mezi těma dětma a mezi těma lidma, pracovníkama, protože já to furt říkám, že tohle se primárně asi nedá brát jako práce, jakože místo, kam si jdu vydělat, ale pro mě osobně je to poslání a je to to, že tam jdu nějakým způsobem pomáhat těm potřebným, takže je to problém, setkal jsem se s tím v podstatě všude, ale člověku to zas nějakým způsobem taky něco dá. Když se 18-letý kluk rozhodne, už vlastně na hranici odchodu z dětského domova, že něco takového udělá, tak za kým jde jako první? Já bych v 18, kdyby mě ještě navíc takhle pustili z děcáku, tak já bych vůbec nevěděla, kam mám jít a na koho se mám obrátit. No, když se vezmu ty začátky, tak nebylo to opravdu vůbec nic jednoduché. Já myslím si, že asi málo kdo si umí představit opravdu, jaký obrovský psychický tlak a vůbec všechno to bylo, protože já jsem v době, kdy jsem vlastně se rozhodl, že založím organizaci, tak mě začal soudní proces s vlastníma rodičema, který jsem v životě neviděl. A pak se to táhlo asi půl roku, což mě dost v tom i brzdilo, ale... Omlouvám se. Tohle potřebuju vysvětlit. Vám v 18 začal soudní proces s vlastními rodiči, které jste v životě neviděl. To znamená, že když je vám 18 a jste z pěstounské péče anebo z dětského domova, tak máte nárok dozvědět se, kdo je váš biologický otec a matka. A tady to potom vzniká, to, o čem teď mluvíme. Ne, tady to vzniklo trošku z jiného soudku. Tady to bylo v podstatě tak, že ten poslední dětský domov nebo ten ústav, kde jsem byl, tak vlastně vyřizoval výživný. Akorát problém vlastně byl to, že, nebo takhle, oni to vyřizovali před 18 let, nebo před 18 roky, než mi bylo, protože ten proces je pak strašně dlouhý, soudní. A v podstatě to dospělo do závěru, že já jsem to nevěděl, pak se to teda dostalo v těch 18, kdy mi to přišlo poštou. A v podstatě jako zádrhel byl v tom, že matka je vlastně hledaná Interpolem dlouhodobě a otec nějakým způsobem jakože je dohledatelný, ale měl za sebou jako výkon trestu a taky dost takových jako zvláštních věcí. Takže v podstatě
já jsem vlastně potom nějakým jsem jel k tomu soudu do Sokolova, kde jsem tak nějakým jsem jakoby řekl, že teda to výživný třeba ani co se týče té matky jako nechci, že mi to přijde zbytečný za prvý jako lidsky prostě a za druhý logicky, pokud tu matku hledal Interpol, tak nebo hledá, tak jo, to ani nemá nějakým způsobem jako význam. A řada jakoby těch soudních líčení nebo těch sezení končila, takže pro nedostatek účastníků řízení se toto řízení odkládá. Fakt vždycky posledují 14 dní. Takže to byla taková dost velká komplikace a vděčím teda hlavně škole a jestli jsem měl v životě na něco štěstí, tak to byly třídní učitelé, protože ty mě vždycky nehorázně jako podrželi ve všem a myslím si, že tu situaci se snažili vždycky chápat a udělat maximum. Takže v těch 18, když jste měl tohle za sebou, vám s tím zakládáním organizace Děti v akci pomohl někdo? No v podstatě jakoby úplně ne, no, protože já jsem zase odešel z toho dalšího ústavu, kdo Pardubic, kde jsem vlastně reálně předtím nikdy v životě nebyl, ale ty Pardubice pro mě byly takový jako centrum pěkný a chtěl jsem se tam nějakým způsobem jakoby zabydlet a tak. A takže v podstatě jsem to tak nějak jakoby vybudoval sám, no a pak jsem tak nějak začal a s kamarády studenty jsme to tak nějak začali dávat dohromady. Jeden z kamarády studenty, ale taky jsem do toho zapojil kamarády, který odešli z dětského domova, který si vlastně něčím podobným prošli. Dokonce my máme v organizaci i doteď jakoby členy, který nějakým sem, buď to ještě jsou v dětském domově, nebo si prochází teďka třeba adoptivní nebo pěstounskou péčí. A to je vlastně i to, na čem to stavíme, že to stavíme na tom, ano, sice je nám vyčítán věk, protože v podstatě mě je 20, nejstaršímu našemu členovi 21, mladšímu 16 a všichni nám jako vyčítají, jako co vy nám tady ve 20 budete říkat a všichni vidí jenom ten věk, ale to, že vlastně my máme dohromady takových zkušeností, co jsme si prošli, tak to už jakoby je pro všechny tak jakože ta vedlejší věc, což je trošku škoda, no. Ale víte, co jsem viděla já? Já jsem se podívala na hezké a transparentní stránky Děti v akci. Klikla jsem na náš tým a viděla jsem tam partu neuvěřitelně krásných mladých lidí. A bylo mi teda trochu jedno, kolik jim je rok. No, tak to je super, no. Jako musím, ty stránky mě se teda taky strašně líbí, dělá to můj zástupce Ondřej Malý, který letos maturuje a to je jedna z hlavních opor teda, protože to je úžasný klučina, který jakoby jeho tatínek pracuje na univerzitě v Hradci na právě nějakých jakoby serverech a webech. Takže Ondra to tak nějak jako podědil a všechny vlastně tyhle věci dělá on. A to je vlastně i spoluzakladatel organizace. Takže jo, jsme jako parta mladých lidí, ale myslím si, že máme zkušenosti a máme odvahu nějakým způsobem ty věci měnit a hlavně mluvit o některých věcech i nahlas a nějakým způsobem hlavně pomáhat těm dětskám, protože si myslím, že to je strašně důležitý. Vy jste řekl, že byste rádi na spoustě věcí pracovali a spoustu věcí změnili. Když teď pominu vaše skvělé úsilí v době té současné krize a to, že se snažíte za pomoci sponzorů a dárců vybavovat dětské domovy počítači a vším potřebným, tak na čem byste rádi, až tohle jednou pomine, zapracovali? Kde byste rádi pokročili třeba v té ústavní péči dál? Tak my máme rozjetých řadu, myslím si, už i poměrně úspěšných projektů, ať je to projekt Hledá se talent, talentová soutěž, kde už letos měl být čtvrtý ročník, což je vlastně projekt na bázi Československo má talent, kde vlastně se řada dětských domovů dětí zapoje do té soutěže a vítěze vždycky po celý rok podporujeme různýma formama, takže se třeba dětem uhradí kroužky nebo je spojujeme s osobnostmi, které nás podporují, za což jim strašně moc děkuju, protože bez těch osobností, které nás podporují, by to rozhodně nikdy nešlo. A pak máme projekt Sportovci dětem, což je taky úžasný projekt, kdy se vlastně, já jsem strašně jako zbožňuju fotbal, hokej a všimla jsem si. na webových stránkách všimla jsem si. Tak a takže jsem do toho natáhl hodně jako kluků sportovců, který taky pro nás dělají strašně moc. A takže to je taky vlastně projekt, který běží vždycky jednou ročně od září, že se vlastně třeba 30 kluků věnuje svůj podepsaný dres a výtěžek té aukce. Putuje do dětských domovů, nebo minulý rok to bylo konkrétně na Vánoce, kdy se nám podařilo splnit 247 dětských přání. Pak máme projekty vlastně besedu po školách, dělám besedy pro střední a vysoké školy. Zatím nejčastěji jsem tady v Praze, což mě trošku překvapuje, ale s ním jsem rád. A pak třeba i pracuji na legislativních změnách.
Podílal jsem se třeba na znovu vyhlášení nebo na znovu obnovení vyhlášky o dobrovolném pobytu dětí v diagnostických zařízeních na žádost rodičů, což spočívalo vlastně v tom, že v situaci, kdy ten rodič zažádá sám, tak nějakým způsobem nemusí tam být rozhodnutí soudu, tudíž se to nějakým způsobem ten proces o hodně zrychlí. Jinými slovy, když rodič má pocit, že to nezvládá, tak může poslat své dítě do diagnostiáku sám. V podstatě ano, v situaci, kdy opravdu tam nějakým způsobem jsou už třeba ty výchovné problémy nebo záškoláctví nebo něco takového, tak ten rodič po nějaký, řekněme, zralý úvaze může zkontaktovat to diagnostický nebo ten diagnostický ústav a v podstatě se domluvit na spolupráci, ale je to hlavně o tom, že ten rodič nějakým způsobem by měl intenzivně spolupracovat s tím zařízením, aby se to dítě mohlo vrátit zpět, protože nějakým způsobem v posledních letech se dost dětí jakoby už bohužel zpět nevrací a z diagnostického zařízení je v podstatě, bych řekl, taková dálnice do těch ústavních zařízení, do těch dětských domovů. A já jsem to měl v podstatě úplně stejně, když teda úplně jiný situaci, že vlastně diagnostické zařízení je, nebo takhle, v podstatě to dítě nějakým způsobem se dostane do diagnostiáku, kde teda může být maximálně 3 měsíce. To znamená, pardon, vaši pěstouni vás dali do diagnostického ústavu? Oni ne, tak jakoby tam bylo nějak na základě předběžného opatření od sociální pracovnice. A v podstatě já jsem, to bylo jakýkoliv strašně hrozný, protože mně bylo řečeno, že jedu za paní doktorkou na prohlídku. No a skutečně jeli jsme za paní doktorkou na lékařskou prohlídku, jenomže od té lékařské prohlídky se mě vzala policie a jeli jsme do diagnostiáku, což bylo pro mě strašně jako takový šok, protože jsem vůbec nevěděl, kam jedu teď ta policie a to všechno, mě bylo asi 14 nebo nevím. A bylo takový jako strašně, že jsem třeba pak měsíc s nikým nemluvil, protože pak vás jakoby v uvozovkách zavřu do toho ústavu a teď vůbec nevíte, teď tam poznáváte ty děcka a to všechno, jak to chodí. A když to teda bych se vrátil k tomu diagnostiáku, tak v podstatě diagnosták, já tomu říkám přechodný typ zařízení, kde v podstatě tam se čeká na to soudní rozhodnutí, na základě kterého je to dítě nějakým způsobem přemístěno do toho ústavního zařízení v podobě toho dětského domova nebo nějakého třeba výchovného ústavu. No a když potom to dítě, tak jako vy, putuje po těch dalších dětských domovech, tak to je dáno čím? Že vlastně, já jsem si myslela, že když jednou skončíte v dětském domově, tak tam jste do 18 let, dokud prostě vás nesplnoletní. No, to já jsem si myslel taky, jako, ale ono bohužel v podstatě tím, že vám není 18 a tím, že třeba ani ty rodiče nemáte, tak pak jsou prostě takové situace, kdy do dětského domova a podle zákona vlastně sourozenci biologicky mají právo na to být umístěny v jednom ústavním zařízení, tak v situaci vlastně konkrétní, která se stala, kdy vlastně bylo přijato 5 nebo 6 dětí, kde vlastně si maminka zemřela, tatínek alkoholik, takže a byly to fakt malí děti. A já v té době jako středoškolák jsem byl jakoby první na ráně spolu s dalšími středoškoláky. A tam se vás jakoby v podstatě nikdo úplně neptá. No, já jsem se to dozvěděl asi 2 dny předtím a byl to další jako obrovský šok. A to jsou jako hodně psychicky náročné situace, se kterýma člověk se pak nějakým způsobem jako snaží bojovat ještě hodně dlouhou dobu. No. Takže i tohle si myslím, že je třeba jedna z věcí, kterou bych chtěl nějakým způsobem posunout a změnit, protože si myslím, že když už to dítě v nějakém tom ústavním zařízení je, bohužel bohu dík u některých, tak ať je prostě v jednom, ale ať se to prostě takovýmhle způsobem jako nedělá, že prostě dítě si projde 5 ústavy, protože to jsou pak takový obrovský traumata, který to dítě nejen během toho pobytu v tom ústavním zařízení, ale hlavně po tom odchodu. A to byl třeba největší problém. Já jsem si vždycky myslel, že odejdu z děcáku a bude to všechno v pohodě. A člověk přišel na to, že právě po tom odchodu to tam začíná pak ten střet s tou krutou realitou, kde se protíná ta dětská naivita z toho, co si to dítě myslí, že jak to funguje a pak jak to reálně doopravdy funguje. Kdo vám v těch 18 pomůže, když z děcáku odejdete? No tak to je různý, ale bohu dík, dneska fungují třeba domy na půli cesty pro mladý do 26 let. Já sám jsem vlastně byl v Pardubicích v domě na půli cesty po odchodu z ústavního zařízení, kde v podstatě nějakým způsobem můžete třeba rok být a tam máte svého vlastního klíčového sociálního pracovníka, se kterým se stanovíte plán a ten podle toho fakt jedete a držíte se ho. A musím pochválit tyhle zařízení, alespoň ty, které znám, tak opravdu fungují velice dobře a snaží se nějakým způsobem fakt pro ty děcka udělat maximum
A řada z těch dětí, které i třeba znám, nebo dětí, teď už jsou to dospěláci, kteří si něčím takovým prošli, tak dneska jsou to prostě schopní jakoby rodiče nebo mladí, kteří prostě pracují, vystudovali a fakt se chytli. Ale ne každý má to štěstí, tam zase problém to, že je za prvý neinformovanost, to je zase další věc, na kterou bych rád poukázal, je třeba někdy do budoucna, že vlastně řada dětí z dětských domů ani neví, že je nějaká možnost nějakým způsobem po těch 18 jít a třeba přihlásit se do toho domu na půli cesty. Pak je další problém, že jsou přeplněny ty domy na půli cesty a máte tam čekatelskou dobu, která v některých zařízeních třeba trvá až půl roku, což reálně vy, když v 18 odejdete a oni vám řeknou, máme plno, za půl roku přijďte, tak v podstatě ze dne na den můžete být taky na ulici. Takže tam si myslím, že by obecně bylo lepší, třeba kdyby se nějak jsem i v rámci nějakého projektu třeba lépe komunikovalo mezi tím domem na půli cesty a tím dětským domovem, třeba v tom městě konkrétním, kde ta, vlastně kde jsou obě dvě ty zařízení, aby se těm dětem řeklo, hele, třeba, ale to už chce třeba od 16, ne, že v 17,5 letech přijdete a řeknete jim to. Co budu dělat za půl roku. Tak, přesně tak. To už chce prostě dlouhodobě, proto třeba i takhle jezdím do dětských domovů, kde mám jakoby cílový skupiny dětí, kterým je třeba 15 už a nějakým způsobem s nima vždycky řeším tu situace, a aby je to pak najednou nepřekvapilo. No. Proč to s nima nedělají lidé, kteří se o ně starají v tom dětském domově? Proč to děláte vy? A tak já myslím, že taky, že se snaží, ale přece jenom zase, jako myslím si, že fakt těch 8 dětí na jednoho je opravdu hodně. A proč to dělám já? No tak mě si některý ty dětský domovy jakože zvou, nebo tak se známe, znám se s těma dětskama. Je to, a pro ně je to úplně, vlastně bych řekl, úplně něco jiného, když jim to říká člověk, který si tím vlastně prošel a teď je někde, než když jim to říká nějaká teta, kterou mají často někde a jsou z toho takový znuděný. Takže jako myslím si, že tam je to i o tom osobním přístupu a o tom, že když to řeknu, tak pro ty děcka v podstatě, nebo mě berou pořád jako jednoho z nich a je to strašně hezký třeba vždycky, když přejdu do nějakého dětského domova. Nebo na Facebooku máme spoustu dětí z dětských domovů, který, jak tam je vlastně ten popisek, pracuje pro, tak tam mají prostě pracují pro děti v akci a už jako mě říkají, hele, my chceme být jednou členi v organizaci a chceme toto. A vždycky, ale vždycky to říkají tak jako, že má to stejně nepůjde. Říkám, ale půjde, jako, podívejte se, jak jsme to dokázali my prostě, takže když prostě nějakým způsobem si zatím půjdete, tak my tady jako nějakým způsobem vám v tom určitě pomůžeme. A to je náš takovej můj jako cíl to i předávat v podstatě takhle, protože řeknu to upřímně na rovinu, asi nemohl bych to dělat věčně a už teď je toho na mě všeho strašně, strašně moc a je to fakt zejména jako psychicky strašně náročný všechno tohle z toho jako utahat. No ve 20 letech to utahat a nezhroutit se z toho s tím vším, co jste mi teď popsal, bude asi docela těžké. Ještě jedna věc. My jsme mluvili o tom, že spousta věcí není úplně dobře, ale zkuste mi říct 2-3 příklady toho, co jste zažil v té ústavní péči, nebo co jste viděl teď a z čeho jste měla radost, protože já vím, že v těch dětských domovech dělá spousta lidí s velkým srdcem. Tak, přesně tak. Já to, co jsem říkal s tím posláním, já třeba můžu uvést konkrétní případ dětský domov třeba v Prostějově. To je neskutečný dětský domov, kde mají neskutečně prostě celý, ale tam prostě to jde vidět, že celý ten personál prostě táhne za jeden pro vás, což si myslím, že konkrétně třeba případ nebo příklad toho, jak to má fungovat, protože tam v podstatě já si zavolám s panem ředitelem, s paní zástupkyní a jsme schopni se za den domluvit na jakýkoliv věci a hlavně jsou strašně vstřícní, jsou strašně obětaví. Třeba paní zástupkyně, když jsme tam natáčeli spot pro ten projekt Sportovci dětem, tak měla třeba už ve 3 odjíždět a odjela třeba až v 6 hodin, ještě nám tam vlastně všechno zařídila. A tam jsem si neskutečně toho vážím, a i když jsou lidi, kteří nám vyčítají, že proč jezdíte 200 km do dětských domovů, když je máte tady pár kilometrů, tak vždycky říkám, že prostě tam jezdíme, protože to má smysl. A já zase jsem takový, že asi nepotřebuji, aby se nějakým způsobem někdo jakoby, nebo abych se někam vnucoval, protože těch dětí, které nějakým způsobem tu pomoc potřebují, a tak je hodně a hlavně důležité je i to, že ty děcka se toho reálně fakticky váží a to je pro mě znamení toho, že to smysl má. A to je možná i apel, protože si myslím, že spoustu z těch zařízení i tak, jak jsem to zažil, a že prostě ty zaměstnanci netahají za jeden pro vás, že jsou, když to řeknu blbě, tak to je prostě takový strašně dětinský, že prostě na sebe jako bonzou, že prostě hele, on neudělal zápis tamhle do Evixu, nebo on tamhle něco špatně, nebo tamhle to dítě nechal na vycházku, když nemohlo jít, protože mělo nějaký dres. A to mě přijde strašně jako, protože my děcka to reálně jsme to viděli prostě na nich. Nebo to prostě člověk nepřehlídne jakoby. Takže myslím si, že by pomohlo i v řadě těch ústavních zařízeních to, kdyby
celý ten personál nějakým způsobem opravdu, ale nějakým způsobem k tomu přistupoval lidsky. Ale samozřejmě není to, já bych řekl, že to je třeba 5%, jakoby, že fakt většinově ty tety do toho dávají všechno. Ladislav Samek, ředitel a zakladatel organizace Děti v akci, byl dneska hostem Radiožurnálu. Tak jestli chcete ještě pomoci a vidět partu sympatických lidí, podívejte se na webové stránky Děti v akci. Ladislave, děkuju za návštěvu, ať se vám a vašim kolegům hodně daří. Taky děkuju moc za pozvání, ať se vám taky daří. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.